11. zpěv Cesta božského zjevení. Nyní promluvil Arjuna. Toto hluboké a tajné vědění, které si mi milostivě odhalil, vědění týkající se mého stotožnění s tebou, rozptyluje mou temnou nevědomost. O vládče s lotosovýma očima, tisícerými jazyky si promluvil o vzniku a zániku všeho života a o své nezměřitelné velikosti. O nejvyšší pane a stvořiteli, promluvil si ke mně o svém nekonečném duchu, ale přál bych si vidět tvou božskou podobu zářící silou, ctností a nádherou. Snesu-li tento pohled, zjev se mi ve své podstatě. Odhal se mi ve své nevyčerpatelné podobě. Vroucně tě prosím. A Kršna odpověděl. Pohleď tedy, Arjuno, na moje projevy. Projevy staré a tisíceré, pozemské i nadzemské, mnohobarvé a mnohotvaré. Pohleď na mocnosti nebe, mocnosti země a mocnosti vod. Zakoušej, Arjuno, moc větrů, bouří a dechů vesmírných. Pohleď na vozataje rozbřesku a na věci i divy nikdy nevídané. Hle, jak v mém těle je obsažen celý vesmír a všechny jeho světy, hybné i nehybné. Pohleď na vše, co toužíš spatřit, Arjuno. Ale smrtelnýma očima se na mne nemůžeš dívat. Propůjčím ti svůj božský zrak, abys mohl spatřit mou nekonečnou tvůrčí moc. Tak Kršna promluvil a zjevil se Arjunovi ve své pravé podobě. S tisícerými ústy, s tisícerýma vidoucíma očima, oděný v tisícero divů a zázraků, pokrytý nepopsatelnými nebeskými ozdobami a třímající v tisícerých rukou hořící nebeské zbraně. Je ozdoben věnci ze samých hvězd, je zahalen v roucho nebeských seskupení, je provoněn nebeskými mastmi, hýří všemi divy, má tisícero tváří a září víc než tisíc sluncí. Takto uzřel Arjuna ony mnohotvaré světy uspořádané a obsažené v nejvyšším božském těle. Jad posvátnou bázní s vlasy zježenými padl na kolena a zdravil Boha volaje. O Kršno, všechny bohy zřím v tvém božském těle. Vidím i každého tvora, všechny rody a druhy. Vidím Brahmu sedícího na lotosu. Vidím světce a mudrce i nebeské hady. Vidím tě s tvýma 10 000 rukama, 10 000 břichy, 10 000 ústy a 10 000 očima. Vidím tě všude a v nekonečných projevech. Bez počátku, bez růstu, bez konce vidím tě, o vesmírná podobo, o pane pánů.
Vidím tě s čelenkou, žezlem a diskem, v záři nezměrné a oslepující jako oheň, jako slunce. Jsi svrchovaná bytost nepodléhající zkáze. Jsi jediné vědění ve vesmíru hodné poznání. Jsi nevyhnutelné setkání. Jsi mistr nejvnitřnější pravdy. Jsi nejstarší z nejstarších. Jsi věčný pán a věčný vládce. Vidím tě bez počátku, bez středu, bez konce, nekonečného v moci, nekonečného v rozsahu. Slunce a měsíc jsou tvýma očima, hořící oheň tvými ústy. Rozněcuješ vesmír svým vlastním plamenem. Obloha, země, vzduch a vše ostatní je prostoupeno tvou posvátnou přítomností. Všechny tři světy se chvějí strachem při pohledu na tebe. V skutku, do tebe vcházejí zástupy bohů. Někteří, naplněni strachem, tě velebí se sepjatýma rukama. Světci a mudrci tě oslavují nádhernými chvalospěvy. Rekové, titáni a bohové ti všichni upírají svůj zrak na tebe a jsou ohromeni. Světy se chvějí při pohledu na tvoji nevystižitelnou podobu s tisícerými ústy a tisícerýma očima, s tisícerými pažemi a tisícerými stény, s tisícerými břichy a tisícerými strašlivými tesáky. Dotýkáš se oblohy a planeš tisícerými barvami, s ústy široce otevřenými a s očima metajícíma záblesky do vesmíru. Mé srdce je plné hrůzy, síly mne opouštějí a ztrácím klid, o Kršno. Spatřil jsem tvůj obličej se strašlivými tesáky. Tvoje tváře jež planou jako ohně zkázy. Jí má mne závrať. Ztratil jsem představu čtyř světových stran. Měj se mnou slitování, o Bože bohů, o nejvyšší útočiště všeho míra. Tvými ústy se strašlivými tesáky jsou rychle pohlcováni všichni synové Dhrtaráštrovi se zástupy králů i vojevůců Bhíšma, Drona a Sútaputra. Někteří uvízli v tvých zubech, hlavy jiných jsou roztříštěny. Jako mnohé řeky poslušně kvapí do moře, tak i tito hrdinové ze světa lidí se ženou do tvého plamenného jícnu. Jako noční hmyz a můry se vrhají do plamene lampy a v něm hynou, tak i tyto voje lidí se řítí do tvých úst a tam mizejí. Polikáš všechny světy, zatímco tvůj jazyk kmitá mezi tvými rty. Tvoje žhavé paprsky zapalují vesmír a plní jej svou září, o Kršno. Objasni mi, proč jsi ve své podobě tak děsivý, tak hrozný? Buď pozdraven opět a opět, o Bože bohů, smiluj se nade mnou. Úpěnlivě tě prosím, vyjev mi svůj úmysl, o prabytosti. A vznešený odpověděl takto. Jsem nezdolné bytí, zahlazující čas, stajený v srdci všeho tvorstva. Voje sešikované před tebou čeká nevyhnutelný konec. Vzchop se, vzmuž se a získej všechnu slávu. Pokoř své úhlavní nepřátele a užij plodu svého vítězství, neboť mnou jsou tito nepřátelé již pobiti. Stotožni se proto s mou věcí a dokonej zkázu. Podívej,
velitelé Drona, Bhishma, Jayadrata již skonali ve mně. Zahub je proto v bitvě a neobávej se následků. Vyslechnuv slova Kršnova, sepjal Arjuna ruce a ukláněl se opět a opět. Po celém těle se třásl posvátnou bázní. Poté oslovil Boha rozechvělým hlasem. Ano, je spravedlivé, o Kršno, že celý vesmír je potěšen tvou velebností, že démoni prchají v hrůze a svědci ti vzdávají hold v nejhlubší úctě. Jak by se nekořili tobě, jenž si nekonečnou bytostí, o domove všeho míra, o neměný vládče bohů, si bytím i nebytím, si za vším, si první mezi bohy, si nejstarší bytostí, si osudem všeho míra, si vševědoucí bytost i předmět všeho vědění, si konečná konečnost. Tebou je vesmír prolnut a naplněn, o bezmezná přítomnosti. Jsi bohem větru, jsi smrtí, jsi sňatkem mezi životem a nesmrtelností, božstvem ohně, bohem vod, jsi vládcem noci, pánem půdy a ročních dob, jsi sploditelem a předkem nás všech. Sláva, sláva, tisíckrát tobě sláva. Sláva tobě přede mnou, sláva tobě za mnou, sláva tobě všude kolem, jsi vše. Nekonečný v moci, nekonečný v statečnosti, nekonečný v dosahu, prostupuješ a prolínáš vše, neboť jsi vším. Cokoliv jsem troufale řekl z nepozornosti nebo z lásky, oslovuje tě pouhým Kršno příteli. Nebo to, že jsem na tebe pohlížel jen jako na svého druha, stalo se, protože jsem si nebyl vědom tvé velikosti. Jestliže jsem snad byl k tobě v čemkoliv neuctivý, ať už ve společnosti nebo o samotě, v chůzi, při odpočinku, sedění nebo při jídle, o nezměřitelný, odpusť. Prosím, odpusť. Jsi praotcem a pramátí všeho míra, hybného i nehybného. Jsi cílem jeho veškerého uctívání. Jsi větší nežli to největší. Není nic, co by se ti vyrovnalo na moři, na zemi nebo na nebi. Není nikoho, kdo by předčil tvou nekonečnou moc. Ve zbožné úctě ležím v prachu před tebou a pokorně tě prosím o odpuštění, svrchovaný pane. Jako otec odpouští synovi, přítel příteli, milenec milence, tak jistě i ty odpustíš mně, o Kršno. Když tě vidím v tvé neskonalé podobě, smiluj se nade mnou, o sídlo vesmírných světů. Toužím tě vidět zase jako dříve, s korunou, žezlem a diskem. Vezmi opět na sebe onu známou podobu se čtyřmi končetinami, o vláče tisícerých paží a tisícerých tvarů. A Kršna odpověděl: tuto prvotní nekonečnou podstatu, vtělující se do nespočetných tvarů, skrytou dosud všem zrakům, jsem odhalil jen tobě, skrze kouzlo svého sebeprojevování.
ani posvátnými obřady, ani dobrými skutky, ani úzkostlivým zachováváním řádu, ani odříkáním a kajícností se nedostává člověku milosti uzřít mou prapodobu. Nikdo ji ještě neviděl, kromě tebe. Nebuď polekán spatřením mého hrůzného obličeje, ale s myslí už klidnou a nebojácnou. Pohleď teď na mou známou tvář. Tak to promlouvaje, vzal Kršna na sebe svou známou podobu a znovu uklidnil poděšeného Arjunu. A Arjuna pravil. Při pohledu na tvou milou lidskou tvář, o Kršno, se můj duch opět uklidňuje a pomalu začínám přicházet k sobě. Vznešený odpověděl. Je v skutku těžké vidět mne tak, jak jsi mne právě viděl ty. Ani bozy mne tak nikdy nespatřili, ačkoliv potom tolik touží. Ani čtením svatých písem, ani přísným odříkáním, ani poskytováním darů, ani sebeobětováním nelze docílit toho, aby mne někdo viděl tak, jak jsi mne viděl ty. Jen naprostou oddaností mně, Arjuno, je možno dosáhnout toho, že mne lidské oči spatří, ba smí i proniknout touto mou vesmírnou podobou. Neboť ten, jenž neustále koná mé činy, jenž vidí ve mně jediný svůj cíl, jenž miluje jen mne a nepociťuje k nikomu nepřátelství, ten je v skutku spojen se mnou v jedno jediné.